Jmenuji se Richard Pou a budu pro vás mít školení ohledně vyhlášky číslo 50 z roku 1978. Co je předmětem nebo co je cílem té přednášky, je to, abyste viděli, že máte nějakou fotografii, nějaký laboratoře, tak aby jsme si v podstatě řekli, kdo tam vůbec může pracovat, co dělat, když se nikomu něco stane, jak se zachovávat nebo jaký zachovávat bezpečnostní předpisy, aby se nikomu nic nestalo, tak to je, a jak se to zřízení obsluhuje. To je v podstatě tématem té první části přednášky. Druhá přednáška se bude týkat toho, jak to udělat, jaký jsou pravidla pro to elektrické zřízení, aby byla bezpečná. Na začátek bych řekl jednu důležitou věc, a to tu, že vyhláška číslo 50 z roku 1978 už je stařečká vyhláška, bylo spoustu pokusů tuto vyhlášku změnit. V dnešní době už se chýlí k tomu, že se asi změní, už se připravuje nový zákon, ten zákon je ve druhém čtení, ale kdy bude schválen, kdy projde legislativním procesem a kdy vejde v platnost, vůbec nejde dobře odhadnout, ale je možný, že za 3 roky už bude platit a už se bude školit nějakým jiným způsobem. Vyhláška číslo 50 z roku 1978 sbírky stanovuje stupně odborné způsobilosti nebo kvalifikaci pracovníků. Jednak jsou to podle paragrafu 3 pracovníci seznámení, to znamená, že to je příklad toho, jsou třeba pracovníci u nás ve škole, který mají jednou ročně školení a říkají se nějaký základní bezpečnostní pravidla. V okamžiku, pokud se s těma pracovníkama udělá nějaký hlubší školení, součástí toho školení bude poskytování první pomoci, bude tam nějaká administrativa, přinesou potvrzení o tom, že jsou schopní pracovat na elektrickém zřízení, tak můžou získat kvalifikaci podle paragrafu 4 pracovníci poučení. To je paragraf číslo 4 pracovníci poučení, je v podstatě paragraf, na který můžou dosáhnout lidi, kteří nemají elektrotechnické vzdělání. Pokud někdo má elektrotechnické vzdělání, tak může dostáhnout na paragraf 5, co jsou pracovníci znalí, a pokud mají nějakou praxi, tak můžou získat paragraf 6, 7, 8, 9, co jsou pracovníci s vyšší kvalifikací. Pak máme paragraf číslo 10, to jsou pracovníci pro projektování, to tady neškolíme, a takový zvláštní případ jsou učitelé, kteří mají paragraf 11. Na to, abyste získali, abyste byli pracovníci znalí s vyšší kvalifikací, musíte mít praxi. Takže v případě středoškolského vzdělání minimální praxe na to, abyste získali paragraf 6, je 1 rok. Pokud chcete získat paragraf 8 a máte jenom středoškolské vzdělání, potřebujete mít 4 roky. Pokud máte vysokoškolské vzdělání, stačí vám k tomu 2 roky. Otázka zkoušek přezkoušení. Tak tu zkoušku je povinná zajistit organizace, v našem případě třeba škola. Jak vypadá ta zkouška, jak se to přezkoušuje, to si stanoví ta organizace s ohledem na tom, jakou práci ty zaměstnanci budou vykonávat. Podmínkou je, že součástí toho přezkoušení je ověření poskytování první pomoci při úrazu elektrickým proudem. To musí být součástí. Vyhláška to nijak nestanovuje, jakým způsobem se to má provádět, jakou kvalifikaci musí mít ten lektor. To už tam není daný, takže tak to je. Pracovníci seznámení, jak jsem již říkal na začátku, jsou pracovníci, kteří jsou prostě seznámení jenom pro své činnosti. A jsou upozornění na možná rizika. Pro pracovníky seznámený musí být omezen přístup tam, kde existuje nějaký elektrický riziko. Například ve škole v pozici pracovníků seznámených bychom do té role bychom mohli zasadit třeba naše studenty nebo uklízečky a podobně.
Pracovníci poučení. Tak pracovníci poučení už jsou ti, kteří byli nějakým způsobem proškoleni, seznámeni, byli seznámeni s poskytování první pomoci a je tam nějaká administrativa, udělá se o tom nějaký zápis a tak dále. Pak máme pracovníky znalí. Pracovník znalý je ten, který splnil jako paragraf 4, znamená, že nějakým způsobem proškolen, ale navíc ukončil elektrotechnické vzdělání. Pracovníci znalí už jsou velmi důležité osoby, protože například pokud někde se třeba pracuje bez napětí a má se ověřit, že je to bez napětí, tak to mohou dělat pracovníci znalí. Jo? Nebo případně pracovníci poučení pod dozorem osob znalých. Takže minimálně osoba znalá je velmi důležitá, protože pokud chceme něco vypnout a na tom pracovat, tak to musí někdo ověřit, že je to vypnutý a to ověření může dělat jenom pracovník znalý. Pak máme pracovníky znalí s vyšší kvalifikací a to jsou pracovníci pro samostatnou činnost, znamená, ty musí mít na rozdíl od paragrafu 5, ještě navíc musí mít praxi, minimální praxi a zase musí složit nějakou zkoušku. Pracovníci z paragrafu 7 jsou pracovníci pro řízení činnosti, zase opět musí mít elektrotechnické vzdělání, musí projít nějakým školením, musí mít nějakou přepsanou praxi. A nejvyšší meta, co se týče kvalifikace, jsou pro práci na elektrickém řetězci pracovníci pro řízení činnosti prováděné dodavatelským způsobem a pracovníci pro řízení provozu. Zase musí splnit stejné podmínky jako pro paragraf 7, ale musí mít navíc ještě požadovanou praxi. Pro středoškoláky je to minimálně 4 roky, pro vysokoškoláky jsou to 2 roky. Paragraf 11 je určený pro učitele, takže pokud učitelé měli třeba v rámci svého vysokoškolského studia nějaké hodiny fyziky a podobně, tak můžou složit prostě zkoušku a získat kvalifikaci 11, která je opravňuje, aby prostě mohli pracovat na elektrickém zřízení a v podstatě klade se na úroveň pracovníku pro samostatnou činnost. Musí být třeba proškolený. Navíc toto platí jenom pouze pro výuku ve škole. To znamená, když má někdo paragraf 11, tak to neslouží k tomu, že by třeba samostatně podnikal a tím by si prokazoval svoji kvalifikaci. Tady bych chtěl upozornit ještě na jednu věc, že všichni pracovníci musí mít potvrzení od lékaře, že mohou pracovat na elektrickém zřízení. Otázka podle staré vyhlášky číslo 50, tak ta stanovuje to, že přezkoušení by mělo být jednou za 3 roky. Tady pro všechny, kteří nějakým způsobem chtějí pracovat na elektrickém zřízení, doporučuji si přečíst vyhlášku číslo 73 z roku 2010. Ještě se potom tomu vrátím v druhé části té přednášky, ale ta vyhláška má asi jenom 2 stránky a na té vyhlášce je zajímavé to, že jednak definuje, co jsou vyhražená elektrická zařízení, takže to jsou nejenom ty zařízení pro výrobu, rozvod a spotřebu elektrické energie, ale taky zařízení, které jsou určené k ochraně před účinky atmosférické nebo statické elektřiny. Takže například třeba i nějaký dielektrický lenoch, nějaký ordinaci. A co je důležité a hodně důležité pro ty, kteří pracují nějak mimo nebo samostatně podnikají, na to, aby se mohli pracovat na vyhraženém elektrickém zařízení, musí mít oprávnění, musí si požádat TIČR, Technickou inspekci České republiky, která jim vydá oprávnění. Takže pozor na to, je rozdíl mezi osvědčením, to pouze říká o tom, že ten člověk má kvalifikaci, ale pokud chcete nějakým způsobem podnikat, tak musíte mít oprávnění. Takže koho se to týká, doporučuji, aby si přečetl vyhlášku číslo 83. Ještě se potom v závěru tomu vrátím jednou. Další kapitolka je otázka bezpečnosti. Tak s tou bezpečností, tady jsem udělal takovou, nebo jsem vám tady na ten slide dal takový obrázek, kde na vodorovné ose je proud, například lidským tělem, a na svislé ose je čas. Tento obrázek platí pro střídavý proud, který je tak nejčastěji používaný. Podobný obrázek platí pro stejnosměrné proudy, ale tam jsou trošičku ty proudy větší.
Takže pro ten střídavý proud. Pro ten střídavý proud rozlišujeme v podstatě, nebo jsou tam nakresleny takové tři čáry důležitý. Ta čára označená A, která vychází z proudu 0,5 mA a ta hodnota je konstantní od 10 milisekund až do 10 sekund, 10 tisíc milisekund, znamená, že nezávisí na čase proud 0,5 mA, je takzvaná mez vnímání. Takže normální standardní člověk, když skrz něho prochází proud 0,5 mA, nezávisle jak dlouho, tak v tom okamžiku ten proud ucítí nějakým jemným brněním. Tady bych ti upozornil, že ty, aby se nám to tam vešlo, tak ty osy jsou logaritmický. Další čára, která je označená písmenem B, která začíná u proudu 200 mA v čase 10 milisekund a pak se ten proud snižuje v čase 5 sekund, ta hodnota poklesne na 5 mA a pokud bychom ten čas, v tom čase pokračovali do těch 10 sekund, tak je to stále 5 mA. Tato čára je takzvaná mez uvolnění a v okamžiku, pokud skrz vás prochází proud v rozsahu mezi tou čárou A a B, tak dostanete, ten proud už ucítíte, ale relativně to bude pro vás příjemný, ještě třeba můžete, jako to nedělejte, ale ještě byste tak jako řekli, šáni si na to brní, jo, takže není to tak velký prostě problém, dostanete ráno, ale řeknete, jo, to prostě kope, ale nic to s váma neudělá, pokud jste zdravý člověk. V okamžiku, když se dostanete za tu čáru označenou písmenem B, tak už ten úraz, už tam dochází k závažným fyziologickým účinkům, a tam už prostě ucítíte fakt jako velký úraz tím elektrickým proudem. Asi se vám nic nestane a oklepete se z toho, ale už ten den nebudete prostě pracovat, jo, a už budete z toho prostě plně hotový. A v okamžiku, kdy se dostanete za takovou tu čáru, která začíná u proudu 500 mA při čase 10 milisekund a končí nahoře v čase 10 sekund na hodnotě asi přibližně 30 mA, tak to už je velmi závažný, že pokud se dostanete tady za tu hranici, tak už dochází k fibrilaci srdce a ten člověk se sám z toho nedostane, může se dostat do bezvědomí a už musí prostě někdo pomoct. Na základě tady toho obrázku, který tady máme, což v podstatě jako se zjistilo v minulosti, jsou stanoveny všechny prostě opatření, pokud někde se říká, že má být někde nějaký izolační stav, tak ten se prostě z toho spočítal, jo? Protože když se na něco šáhnete, vždycky skrz vás poteč nějaký proud a nesmíte to cítit. Jo, takže když vezmete zřízení do 1000 voltů, vezmete proud 0,5 mA, z toho vám vyjde izolační stav minimálně 2 megaohmy a tak dále. To samé 30 mA. V současné době se všude používají v instalacích, kde je radická obsluha, se používá proudový chrániče, který vám to automaticky odpojí. Znamená, že ten proudový chránič vám pomůže v tom, že se nedostanete za tu čáru, za tu mez fibrilace. Účinky proudu na lidský organismus. Takže to, co jsme si říkali na tom obrázku, tak tady máte shrnutý do tabulky, mez vnímání 0,5 mA, mez uvolnění 5 mA, závažnější negativní účinky pro zdraví a tak dále, ta mez fibrilace 30 mA. Pro stejnospěrné obvody jsou ty hodnoty o trošičku vyšší. Proč tomu všemu tak je? V podstatě je to na základě, především je to daný lidským srdcem. Tady máte obrázek z EKG, napravo takový obdelníček, to je cejch. Ten obdelníček je vysoký přesně 1 mA. A během toho tepu vidíte tam takový mírný pahrbek, tomu se říká vulnerabilní fáze, a zrovna v té vulnerabilní fázi, když dojde k úrazu elektrickým proudem, tak ten člověk je velmi citlivý. A je to jenom určitá fáze, částí fáze z toho lidského tepu, proto samozřejmě ten úraz elektrickým proudem, ty účinky závisejí hlavně na dílce průchodu proudu lidským organismem. Pokud ta doba průchodu je velmi krátká, tak snesete poměrně jako hodně, že se třeba ta vulnerabilní fáze, ta zranitelná fáze nemusí zasáhnout, nebo se zasáhne třeba jenom částečně.
předchozích slajdů a z předchozích podkladů samozřejmě se dá potom nějakým způsobem určit bezpečný napětí, tak zase to máte shrnutý v tabulce, co je pro vás důležitý, když použijeme 12 voltů a nejpříznivější případ, znamená, že střídavají hodnoty, zvláště bezpečný prostor, že se to prostě nějakým způsobem dotýkáme, tak když použijeme těch 12 voltů, tak je to bezpečný mají napětí. Takže těch 12 voltů, pokud se někde prostě použije, tak vás to nemůže zabít, no protože těch 12 voltů neprotlačí skrz vás ten potřebný proud. Můžete to v některých případech cítit, že to prostě brní, ale určitě vás to nezabije. Proto samozřejmě, když se třeba pracuje někde třeba dětské hračky a tak dále, tak se všude používá prostě 12 voltů. Kladou se na to akorát požadavky takový, že těch 12 voltů musí být skutečně z nějakého zdroje, kde nemůže v žádný případě vzniknout nějaký větší napětí jak 12 voltů. Takže nesmí to být nějaký odporový děliče a autotransformátor a podobně. Musí to být bezpečnostní oddělovací transformátor nebo bezpečnostní prostě zdroj, kde ta izolace je prostě na úrovni dvojitý izolace. Jak může dojít k úrazu elektrickým proudem? Takže samozřejmě může k tomu dojít přímým dotykem nebo nějakým přeskokem, případně nějakým krokovým napětím, kdyby se jednalo nějaký vysoký napětí, to tady nemáme, ale je potřeba si uvědomit, že k úrazu elektrickým proudem může taky přijít nepřímo, to znamená například, když člověk je třeba v křiči a my vypneme proud, tak ten člověk může spadnout, nebo spíše, což je mnohem nebezpečnější, je to, že při třeba sklatu vznikne elektrický oblouk, který vás může prostě popálit. Taky pokud si někdo má nějaký samodomo vyrobený třeba stroj, nějaký cirkulárky, tak může tak samozřejmě tam taky dojít k tomu, že ten stroj se neočekávaně sám od sebe spustí, což by taky nebylo správný. Technická první pomoc. Při úrazu elektrickým proudem musíme poskytnout, tam je to velmi důležitý, jsem to nazval jako technickou první pomoc. To znamená, že než začneme poskytovat jakékoliv zdravotní nějaký úkony, tak to člověka prostě musíme vypnout. Jo, ideální je prostě vypnout, nějakým způsobem vyprostit ho z toho oboru elektrického proudu, musí dát pozor, aby ten člověk nespadnul. Nejlepší skutečně je to vypnout. Nějaký přesekávání kabelů, to bych si velmi rozmyslel, jednak čím to sekáte, aby ty topůrka v dnešní době už jsou nějaká sekerka Fiskars nebo podobně, tak to topůrko je z nějakých uhlíkatých, nebo je to laminát, je to vystužený prostě uhlíkatýma vláknama, může to být prostě vodivý. To samé nějaký tyče, smetáky a tak dále. Ty zase to je jenom takový nějaký stanyol, který je prostě povlečený nějakým plastem. Jo. Takže pozor na to, takže nejjednodušší to skutečně vypnout. Dále samozřejmě musíme zajistit to místo nehody, aby tam nebylo větší počet postižených. Musíme zjistit, jak to je, na to se vás vždycky budou ptát. Musíme vlastně rozstřídit ty lidi do nějakých kategorií. Třídění jednoduchý, chodí, křičí, chrčí, mlčí. Kdo chodí, křičí, je na tom nejlíp, kdo chrčí, na tom špatně, kdo mlčí, je na tom úplně nejhůř. Takže pro vás, pokud byste se vám třeba někde něco stalo a chtěli byste jako přivolat, aby vám rychle, by to byla nějaká hromadná třeba bouračka nebo podobně, tak samozřejmě nejdřív budou ošetřovat ty lidi, kteří prostě mlčejí a chrčejí. Ty, kteří křičejí, jsou na tom ještě relativně dobře. Samozřejmě musíte přivolat první pomoc. Odsud zraněného na bezpečné místo dělat jenom pouze v případě, kdyby tam hrozilo nějaký další nebezpečí, jinak je to ztráta času, znamená, že kdyby tam hrozilo nějaký pád, nebo kdyby tam hořelo nějaká otrava a tak dále. Psychologický přístup, to se jedná jenom o to, že musíte samozřejmě tu situaci nějakým způsobem zvládnout, důležitý ty lidi prostě zaměstnat, takže pokud by tam někdo, řeknu s promutím, prudil nebo podobně, takže takovým lidem nejlepší prostě dát nějakou funkci, například čekat na sanitku a tak dále. Upozorňuji ještě jednu věc, že pokud by se jednalo o vysoké napětí, nejste tady školní, ale můžete s tím někde setkat u nějakých trafostanic, tak pokud by tam byl nebo nějaký dráty, které by spadly z vysokého napětí, takže tam hrozí nebezpečný dotykový napětí nebo krokový napětí až do vzdálenosti 20 metrů.
Na závěr bych chtěl říct, že amatérský zachránci mohou jen zvýšit počet postižených. Takže, jak jsem říkal, důležitý je toho člověka prostě vypnout. Vypnout z toho obvodu, dostat to z toho obvodu. První pomoc. Jak začneme, tak pokud to probíráme také teoreticky, takže bychom mohli říct, jako odborně provedeme fyzikální vyšetření a žádnou vědu v tom nehledejte. Prostě, když se na to člověka podíváme, tak už můžeme prostě poznat, že je něco v nepořádku. Můžeme na něho zavolat samozřejmě. Pokud ten člověk je bezvědomý, tak když si na něho šáhneme, tak zjistíme, že prostě ruka vám spadne dolů, že prostě nereaguje. Můžeme si poslechnout, jestli třeba něco neříká, jestli prostě neslyším nějaký dýchání. Můžeme si k němu čichnout, protože samozřejmě ne vždycky, teda, pokud by se z něho něco cítili, tak nemusí být vždycky jako opilý, ale může být třeba různě nemocný, může mít třeba cukrovku a tak dále. Takže tady na to se vás třeba, když zavoláte tu první pomoc, budou asi ptát, takže to je potřeba nějakým způsobem prostě zkouknout na začátku. Ale co je nejdůležitější ze všeho, je potřeba sledovat, jestli ten člověk je přivědomý a jestli dýchá. Do toho bezvědomí se může samozřejmě dostat i jiným způsobem, nejenom úrazem elektrickým proudem, může být třeba nějakým způsobem nemocný. Ale co je důležitý, je stále, znovu zopakuji, bezvědomí bezprostředně ohrožuje život. Takže jestli ten člověk je bezvědomý, je to potřeba neustále sledovat. Proč tomu tak je? Tady máte na slidu takový obrázek. Obrázek jedná se o to, že ten člověk, jak má jazyk, když leží na zemi a má jazyk, tak ten jazyk není jenom tady vepředu, co vidíte, ale to je mnohem větší sval, který pokračuje dozadu, a v okamžiku, když ten člověk se dostane do toho bezvědomí, tak ten sval se uvolní, jako když je člověk bezvědomý, a ucpe vlastně přívod dýchání do plic a ten člověk se v podstatě udusí. Takže co je proto důležitý? Důležitý to člověka, tomu člověku prostě zaklonit hlavu, a když ta hlava se zakloní, tak se vlastně uvolní ten přístup toho vzduchu do těch plic. Takže jak se postupuje, zase proberu to takto teoreticky, pokud když ten člověk je bezvědomý, pokud teda nespadnou nějaký, třeba z nějakého lešení, jo, takže pokud někdo prostě se sesunul jenom před rozvaděčem na zem, tak první věc, zavoláme na něho, jestli prostě reaguje, můžeme na něho šáhnout, jestli má fyzické podměty. Pokud většinou to vždycky dopadne tak, že padne v obličejem zemi, tak ho opatrně otočíme na záda. Co se týče vyčištění ústní dutiny, dá se to do závorky, ve většině případů to není prostě nutný. Když ten člověk bude mít třeba, i kdyby měl nějaký zvratky nebo proměr, jak by stačilo v podstatě to člověka dát jako nějak na bok ze strany a případně mi tu ústní dutinu vyčistit, na to se použije nejčistší kus hadru, který nevěte, třeba hadrový kapesník, a objedete mu ústní dutinu vevnitř. Nelze na to použít papírový kapesník, ale ve většině případů to není nutný. Hlavně musíte zaklonit hlavu a sledujete, jestli ten člověk dýchá. Pokud ten člověk dýchá, sám dýchá, tak pokud je jenom postižený jenom jeden, tak u něho budete ho furt hlídat, jestli dýchá, držet mu tu hlavu. V okamžiku, kdyby těch postižených bylo víc, tak byste ho museli položit do stabilizované polohy, aby mu ta hlava zase nespadla zpátky. V žádném případě toho člověka nesmíme držet v náručí a nepodkládáme mu hlavu, jak jsem říkal, kvůli tomu přívodu toho vzduchu, aby mohl dýchat. Takže, když to shrnu dohromady, první pomoc při rozvoji elektrickým proudem. První otázka, nehrozit zachránci ani oběti další nebezpečí, vypnout a tak dále. Je nějaká reakce na oslovení? Pokud není, volám hnedka kolem dokola, poté mi rychle pomoct, něco se stalo. Už ten, že jo, další lidi už můžou klidně telefonovat 155, a kdybych tam byl sám, tak zaklodním mu hlavu, průchodím mu dýchací cesty a budu sledovat, jestli dýchá, nedýchá. Pokud nedýchá, to samozřejmě to telefonování, to uděláte v každém případě, co možná nejdřív, ale tady v tom postupu to mám zrazně až nakonec, zavoláme 155. V dnešní době, když máme mobilní telefony, takže můžeme ten mobilní telefon zavolat 155 hnedka na začátku a nechat zapnout si jako hlasitý mikrofon a oni nás už budou instruovat.
Pokud ten člověk nedýchá, tak ho položíme na toho postiženého položíme na pevnou podložku a začneme provádět přímo masáž srdce. Tady bych chtěl upozornit jednu věc, že předpokládají se dvě varianty. Buď ten člověk dýchá a jde mu srdíčko, nebo ten člověk nedýchá a nejde mu srdce. Proč tomu tak je? No, ve většině případů tak je, protože dýchání je řízeno určitým částí mozku a když ten mozek není prokrvený, tak to řídící centrum, který řídí to dýchání, v podstatě nefunguje a ten člověk přestane dýchat. Proto v podstatě sledovat jako tep, to i doktoři mají s tím někdy problém, je ztráta času, takže předpokládáme, znovu opakuji, když ten člověk dýchá, tak předpokládáme, že mu musí jít srdce a pokud ten člověk nedýchá, tak předpokládáme, že mu to srdce nejde a okamžitě děláme nepřímo masáž srdce. Co se týče dýchání z plic do plic, tak není to, pokud je to úraz retickým proudem, není to úplně nezbytně nutný, ale samozřejmě v okamžiku, pokud to může trvat díl a je to někdo známý, přítel, kolega a tak dále, tak asi není problém dávat nepřímý dýchání z plic do plic, protože jedná se o to, že třeba například, můžu uvést takový příklad tady ze školy, než přijde záchranka tady v Praze na Příkopech, tak to trvalo 12 minut, když jsme ji volali, rychlou, 12 minut, a ještě pak trvalo další jednu minutu, než došli na to místo, kde jsme ji potřebovali. Takže 13 minut už ta krev okysličená nebude. Takže v tomto případě samozřejmě, pokud bychom dělali nepřímo masáž srdce, bylo by to určitě dobrý, ale už by byl problém, že by mohl být nějakým způsobem postižený mozek. Jo? Takže jako pokud je to aspoň trochu možný, tak určitě je vhodný dělat umělé dýchání z plic do plic, je dobrý se střídat. Na internetu určitě najdete spoustu nějakých videí, jak se to dělá. Pokud ten člověk začne dýchat sám, tak už ho prostě necháme a budeme ho v podstatě jenom kontrolovat a modlit se, aby prostě tady byla co nejdřív záchranka, která se ho prostě převezme. Tady máte obrázek, jak se poskytuje nepřímá masáž srdce, dělá se to na holé tělo, ve prostřed hrudní kosti a stlačuje se to do hloubky u dospělého člověka asi 4 až 5 cm. Musí být rovný ruce, nemůže se to dělat teda na posteli. Chtěl bych jenom upozornit, že nedělejte to, neskoušejte si na normálním člověku, jako který je prostě při vědomí, a tak si to prostě netrénujte, trénujte si to na nějakých figurínách. Tady ještě obrázek, jak se přetáčí do stabilizované polohy. A na závěr té první pomoci bych řekl ještě jednu důležitou věc, a to tu, že pokud například tady ve škole dojde k úrazu elektrickým proudem, i když se zjevně nic nestalo, tak je potřeba toho člověka poslat k lékaři na vyšetření. A dále samozřejmě každý úraz elektrickým proudem je neprodleně je potřeba nahlásit nadřízenému. Ale je potřeba mít při tom zdravý rozum, pokud si někdo vezme 9V baterii a lízne si jazykem na tu baterku, nebo plochu baterii, která má napětí 4,5 V a lízne si na ní, tak tady to bych za úraz elektrickým proudem nepovažoval. Jo? Že jsme říkali, pokud je to do 12 V, tak je to bezpečná záležitost. Další části té první kapitoly nebo té první části ještě si něco řekneme o obsluze a práci na elektrickém zařízení. Takže existují nějaké pojmy, které jsme v podstatě už probrali. Důležité je, že osoba odpovědná za elektrické zařízení, každé zařízení by mělo mít nějakou osobu odpovědnou. Například tady já ve škole jsem pověřený jako odpovědná osoba za elektrické zařízení a hnedka, když jsem byl pověřen a byl zápis, byla porada, tak jsem do té porady, do toho zápisu uvedl, že pokud někdo něco chce dělat s elektrickým zařízením, tak mi musí poslat e-mail písemně, že něco dělá. Jo? Takže je potřeba se to, samozřejmě ta osoba si to musí nějakým způsobem ošefovat. Pak máme vedoucího práce, ten je zodpovědný za tu pracovní činnost, takže třeba ve škole je to nějaký ten učitel. Pak máme osobu znalou, poučenou a seznámenou. Tak, pokud by se pracoval na elektrickém zařízení, třeba na instalaci, třeba tady ve škole, tak bych já měl být o tom informován.
Pokud se něco dělá, tak já bych tomu měl dát samozřejmě taky souhlas. Tady bych chtěl dát, ještě bych chtěl upozornit jednu věc, pokud se nějakým způsobem komunikuje, tak v žádný případě se nesmí komunikovat s nějakým časovým razítkem, tak říct, prosím tě, vypni mi to, za hodinu už to budu mít hotový a za hodinu to můžeš zapnout. Takže to není, takhle se to nesmí dělat. Samozřejmě ten, když se přidávají nějaký informace, tak vždycky ta protistrana by to měla nějakým způsobem potvrdit, že je tomu porozuměno. Taky samozřejmě, když se začne dělat nějaká práce, tak by se mělo trošičku o tom přemýšlet, kde jsou nějaká nebezpečí. Jsou některé případy, kdy na elektrickém zařízení nesmí pracovat. Například, když je venku bouřka, může udeřit do elektrického vedení a to přepětí se může přenést do té instalace, nebo v případě, když jsou nepříznivé atmosférické podmínky, že fouká vítr, sněží a tak dále. Takže to je příklad takové práce zakázaný, kdyby se pracovat nemělo. Kdyby jsme pracovali někde v blízkosti třeba velmi vysokého napětí, tak tam se musí dělat nějaké opatření, že se musí třeba uzemnit, aby tam nedošlo elektrické indukci. To tady ve škole nemáme. Máme dva typy prací. Prací s dohledem, práce pod dozorem. Práce dohledem znamená to, že je tam jenom člověk, který na to dohlíží, občas na to dohlíží, nemusí tam být trvale přítomen, ale za tu bezpečnost si odpovídají ty vlastní pracovníci. Když je práce pod dozorem, tak ta osoba tam musí být po celou dobu a zodpovídá za tu bezpečnost. Takže například třeba v elektrotechnických laboratořích, pokud se tam měří na napětí 230 V proti zemi, jsou tam studenti, ty jsou v podstatě pozici osob seznámených, tak pokud se tam zapne to napětí 230 V, tak je to práce pod dozorem, to měření, a vyučující tam po celou dobu musí být přítomen. Tady jenom takový jako obrázek, který má ilustrovat to, že to pracoviště, kde se pracuje, by mělo být přiměřený, mělo by být osvětlený, měly by tam být vytvořeny nějaké podmínky, takže tady ve škole asi s ním nejsou žádné problémy, spíš je to problém někde venku v provozu, takže tady vidíte, kdyby měl někdo obsluhovat tu trafostanici a brodit se tam po kolena ve vodě, tak tam bych radši vůbec nechodil. To samé musí být zajištěno, když se pracuje ve výškách, když je to více jak metr a půl nad zemí, tak tam to musí být zabezpečený, to místo musí být zabezpečený. Jak se pracuje? Na elektrickém zařízení máme v podstatě tři typy prací, bez napětí, pod napětím a blízkosti živých částí. Tady bych ještě definoval určitý vzdálenosti. V našem případě školíme pouze do 1000 V, tak tam je definová vzdálenost, takzvaný ochranný prostor a ta živá část má ještě kolem sebe nějaký ochranný prostor, kde může dojít přeskoku. U nízkého napětí nepředpokládáme, že by tam mohlo dojít přeskoku, takže že v podstatě tam je to definované tak, že pokud pracujeme někde u elektrického zařízení do 1000 V, tak buď jsme přiblížení, takzvaná zóna přiblížení. Zóna přiblížení je 30 cm od té živé části a ten ochranný prostor tam v podstatě není. Takže tam se říká, že tam pracujeme, nesmíme se to, ta zóna přiblížení končí těsně předtím, když se toho ty živé části dotkneme. Jo? Takže to tady vypadá, když jsme byli na vysoké napětí, tam je trochu jiný. Takže rozlišujeme takový prostor, který je mimo, pak jsme v blízkosti, to je 30 cm těch živých částí, a když se ty živé části dotýkáme, není tam ta vzdálenost není definovaná, tak už je to, jako kdyby jsme pracovali pod napětím. Pokud pracujeme bez napětí, tak tam je to založené především na tom, že se musí přesně vymezit pracoviště a musí se to napětí se musí vypnout. To vypnutí můžou provést pouze osoby minimálně znalé. Jo, tak jak jsem říkal, osoba znalá je velmi důležitá, protože na zařízení můžou pracovat třeba osoby poučený, seznámený, ale když se to vypíná, tak musí tam být osoba prostě znalá v tom okamžiku. No a pokud se pracuje na zařízení bez napětí, tak tam můžou pracovat osoby seznámené, ale osoby seznámené tam můžou pracovat, znamená, že studenti na tom klidně můžou pracovat pouze pod dohledem osoby znalé. Ta osoba znalá je tam právě z toho důvodu, aby jim to byla schopná vypnout. Tady jsou základní požadavky pro práci bez napětí, takže musí se to vypnout, zabezpečit, aby se nezaplo, ověřit, že je to bez napětí,
a případně udělat nějaké ochranné opatření, aby jsme si nešáhli někam, co je pod napětí. Dá tam třeba, pokud někde v blízkosti je třeba nějaká živá část, tak tam dáme nějakou izolační desku, aby jsme si prostě to nešáhli. Kdyby jsme pracovali na vysokém napětí nebo u nějakých záložních agregátů a tak dále, tak tam se to ještě musí uzemnit. Jenom takovou doplněk, protože se tam někdy vyskytuje, nízké napětí je napětí do 1000 V střídavých a 1500 V stejnosměrných. Vysoké napětí je do 52 kV, že se tam ty pojmy vyskytujou. Když to chceme uvést do provozu, to zařízení, tak se to musí zkontrolovat, všechny lidi odvolat, dát nářadí a tak dále. A pokud je ten vedoucí práce přesvědčený, tak že se to může zapnout, tak by to mělo oznámit osoby odpovědné za elektrické řízení. Tady to se samozřejmě týká, když se pracuje třeba na elektrických instalacích, v laboratořích, my to nemusíte hlásit, že když rozpojíte obvod, tak byste mi prostě hlásili, že jste rozpojili, že na tom můžete pracovat. Ale to je zvláštní případ i laboratoře, ale jinak se to týká elektrických instalací. Pokud pracujeme v blízkosti zření pod napětím, to znamená, že v té vzdálenosti do těch 30 cm, až nesmí se to akorát dotýkat, tak na tom v té blízkosti můžou pracovat osoby minimálně poučený, ale pokud tam pracují osoby seznámený a pokud to zařízení nemá na sobě patřičný krytí IP2X, znamená, že takový krytí, kam si, že to chrání proti dotyku třeba prstama, tak ty osoby tam musí pracovat pod dozorem. Jo. Takže znovu opakuju, pokud máme třeba nějaký rozvaděč a veškeré prvky v tom rozvaděči mají krytí IP2X, znamená, že běžný jističe a tak dále, nikde se toho nebude šánout prstem, to zařízení, tak na tom klidně můžou pracovat osoby seznámený jenom pod nějakým dohledem. Ale v okamžiku, pokud by tam byly nějaké živé části, třeba nějaké příponice, na co by si mohli šánout prstem, tak v té blízkosti můžou na tom pracovat jenom pod dozorem. To samé je jako třeba v elektrotechnických laboratořích, pokud tam zapojí nějaký obvod bez napětí, pustí tam napětí, takže některé svorky neposkytují krytí IP2X, tak samozřejmě ty studenti samozřejmě to můžou obsluhovat to zřízení a tak dále, ale musí tam být dozor toho vyučujícího. Pokud se pracuje pod napětím, tak pod napětím můžou pracovat pouze osoby znalé nebo poučené. Osoby seznámené pod napětím pracovat nemohou. Jediná výjimka je, pokud použijeme SELF, to je selektivně elektricky limitované výše, znamená, že bezpečný mají napětí, když použijeme, tak na tom zařízení pod napětím třeba ty osoby seznámené mohou pracovat bez problémů, ale musí být opatření před zkratem. To je z toho důvodu, třeba když máme akumulátorovou baterii, tak 12 V akumulátorové baterie vás nezabije, jak jsem řekl na začátku, ale pokud byste ji vyskatovali, tak tam může vzniknout elektrický oblouk, který vám prostě může vás prostě zranit. Na to je potřeba dát pozor. Obsluha práce v elektrickém zřízení, takže jenom pár věcí tady pro ty všechny kvalifikace. Pokud se mění nějaké žárovky a tak dále, přednostně se to dělá za beznapěťového stavu. Vyměňovat to můžou osoby seznámený, pokud si zase nemůžou přímo přijít dotyku živými částmi. Co je důležité, tak je, pokud se něco vyměňuje, třeba žárovky, když v dnešní době už je to překonaný, tak se tam vždycky na tom svítile napsáno, jak maximální výkon té žárovky se tam může dát. Je potřeba si uvědomit ještě na pár dalších věcí. Pokud by začalo hořet, tak musí se použít vhodný hasicí přístroj, přiměřená vzdálenost a je potřeba taky dát pozor na to, že když hoří hlavně PVC, když hoří, tak uvolňuje nebezpečný plyny, které jsou zvlášť nebezpečný. Pokud by někde se pracovalo s věcma, kde je nebezpečí exploze, tam se musí přijmout zvláštní opatření, to tady probírat nebudu. Jenom ještě pár věcí potřebujeme doplnit. Ze znalostí sítě se označují takovým písmeným kódem, který se skládá ze dvou písmen. První písmeno značí, jestli ta sítě je izolovaná nebo uzemněná, buď I nebo T. A druhé písmeno říká, jakým způsobem jsou propojeny ty neživé části, jestli mají nějaký vodič navíc nebo nemají.
to je to písmeno T, to je, že mají jenom zeměním, to znamená, že ty neživý části jsou jenom uzeměný, N značí to, že tam je zvláštní vodič. A ještě tam je doplňující písmenko na konci, který je velmi důležitý, a to je písmenko C, které se tam někdy dává, a to je případ, když je spojená funkce ochranného a středního ochranného a nulového vodiče v jednom vodiči. Ten vodič se nazývá PEN. Pokud někdy použijeme ten vodič PEN, znamená, tak ten vodič PEN je zakázaný pro pohyblivý přívody. Takže například, když máme třeba prodlužovačku, tak ta prodlužovačka ve většině případů, 99,9% případů, musí být třížilová. Jsou tam samozřejmě nějaké výjimky, kdyby se tam používal nějaký zřejmě třídy 2 a bylo by to na to uspůsobený, mohlo by to být mohlo by to být jenom vodičový, bez toho ochranný vodiče, ale to je výjimka. Takže je potřeba to, kde máme tu soustavu TNC, tak tam máme vodič PEN, ale ten vodič PEN jsou kladeny prostě zvláštní vlastní požadavky. Co se týče nějakých pravidel pro úraz elektrickým proudem a tak dále, nechci to detailně probírat, ale platí jedno zlatý pravidlo, který vlastně na základě toho jsou všechny ochranné opatření sestavené, a to jsou takové, že nebezpečné živé části nesmí být přístupné a přístupné vodivé části nesmí být nebezpečně živé. Jo, takže nesmíme si nikam prostě na nic šáhnout, a pokud máme nějakou kovovou část vodivou, ta se nesmí stát nebezpečně živou. Tak to je. A standardně se to dělá tak, že by to mělo být za normálních podmínek a v případě jedné poruchy. Takže vždycky by tam měla být ještě jedna ochrana více méně navíc. No a tady máte nějakou definici, kterou najdete v testech. Ochrana před nebezpečným živých i neživých částí zajišťuje ochrana při normální provozu i v případě poruchy. Tak v tom nahrajte vědu, tato otázka přesně je v testech. Nejčastěji se používá automatické odpojení od zdroje, a na to, aby to fungovalo, tak všechny věci, kde je to zřízení, musí být ukostřený, v objektu musí být ochranný pospojení a samozřejmě musí tam být nějaký takový pojistky, které vám to automaticky vypnou nějaký rychlosti, znamená, když se dostane nějaký napětí na kostru, tak to udělá zkrat. A musí to prostě vypnout tu pojistku, a tu pojistku to musí vypnout normální instalaci za 0,4 sekundy a distribučních sítích maximálně do 5 sekund. Vidíte, že je to potržený, asi je to důležitý, protože je to v testu. Navíc v instalacích pro lejky jsou zapojeny ty proudové chrániče. Samozřejmě jsou proto nějaké výjimky a proudové chrániče se používají s vybavovacím proudem 30 mA. Pak máme nějaký ochranný vodiče, vodiče PEN, na to je potřeba dát prostě pozor, vodiče, na to jsou kladeny zvláštní požadavky, ochranný vodiče se nesmí přerušovat, musí být spolehlivě spojený, nesmí být jištěný. Jo? Jištění, vypínač a tak dále, o vodech ochranných vodičů a vodičů PEN je přísně zakázáno. Pak máme taky nějaký barevné značení. Pokud máme kombinaci zelená a žlutá, tak by se to mělo používat výhradně jenom pro ty ochranné vodiče a vodiče PEN. Pokud použijeme fázový vodiče, ty mají barvu hnědá, černá, šedá, tak tyto barvy by se v žádném případě neměly používat pro barvy vodičů ochranných, aby tam nedošlo nějaký mýlce. Tak a už se blížíme ke konci první části. Na jeden okruh, pokud máme nějaký instalace, tak zase, protože je to v testech, tak proto jsem to tam teda jako dál, tak svítidel v podstatě může být tolik, kolik snese samozřejmě jistící prvek, kabel a ten vypínáč. Maximální jištění světelného okruhu by nemělo přesáhnout 25 A. Takže svítidel tam klidně může být zapojených i víc, jako v dnešní době, když tam máme nějaký ledkový svítidla. Pokud máme nějaký vypínače, tak kola zapnutá, pokud je to obyčejný vypínač, není střídavý křížový, je to řazení 1, tak zapnutí by mělo být zmáčknutím nahoře, stisknutím té kolebky nahoře. V každé místnosti by měl být minimálně jeden světelný obvod. V dnešní době platí záležitost, že světelné okruhy by měly být zapojeny přes proudový chránič a na jeden chránič může být zapojený, kromě ostatních jiných věcí, maximálně jeden světelný obvod.
Zásuvkové instalace, zase tam platí nějaký předpisy, že na jeden zásuvkový okruh může být připojeno maximálně 10 zásuvek, zjištění 16 Ampér, tomu odpovídá samozřejmě celkově instalovaný příkon. Pokud máme spotřebiče nad 2000 Voltampér, tak mají mít samostatný okruh, ještě největší, ještě 16 Ampér. A tady bych chtěl upozornit, že tyto spotřebiče je zakázáno připojovat přes prodlužovací šňůry. Pokud máme nějaký pevný spotřebiče, tak pokud máme menší příkon, můžeme využít zásuvkový okruh, na který to připojíme. Pokud jsou větší, musí mít samostatný okruh, protože tady máme akumulační kamna ve škole, tak proto se to objevilo v testech. Pokud máme akumulační kamna, tak ty je zakázáno připojovat přes zásuvky. Je to z toho důvodu, že ty kamna se nabijí 8 hodin plným proudem a ty zásuvky by se mohly prostě přetěžovat a mohly by tam dojít nějakému přechodnímu odporu, mohly by se vyhřát. Tak, spotřebiče, elektrický spotřebiče, zase nějakým způsobem se to musí kontrolovat a revize těch spotřebičů může provádět pouze revizní technik. Pokud někdo z vás třeba montuje počítač a tak dále, tak samozřejmě může to udělat ten počítač, ale pak by měl ten počítač vlastně zkontrolovat, tady máte vlastně parametry, hlavně zkontrolovat pro ochrannýho vodiče, že to je ukostřený. Zrevidovat to ale může pouze revizní technik. Na závěr první části školení tak bych chtěl jenom zopakovat pár věcí. Za prvé, připravuje se nový zákon, takže je otázka, jestli v tomto formátu se setkáme za 3 roky. To je otázka. Je rozdíl, pozor na ty, který třeba samostatně podnikají, tak vám nestačí osvědčení, musíte mít i oprávnění. Když dochází k úrazu elektrickým proudem, tak je potřeba si 2 věci bych zdůraznil. A to je první je technická první pomoc, musíme to vypnout. A druhá věc, musíme sledovat vlastně, jestli ten člověk je bezvědomý nebo není. Pokud je bezvědomý, je potřeba mu prostě zaklonit tu hlavu a uvolnit ty dýchací cesty. Pak jsme si říkali ty základní podmínky, ale co k tomu dodávám? Dodávám k tomu to, že ochranný vodiče a vodiče PEN musí být spolehlivě propojeny. Nesmí se prostě rozpojovat, hlavně za provozu, to je v životu nebezpečný, takže je potřeba na to dát pozor. A zopaku ještě ty práce, takže z hlediska třeba těch studentů, co jsou osoby seznámený, takže bez napětí můžou bez problému pracovat na tom zařízení, ale musí je pod dohledem osoby znalý, která to vypne. Blízkosti živých částí, náš do té vzdálenosti do 30 cm až na dotyk, můžou pracovat. V případě, když je tam spolehlivý krytí minimální IP2X, tak stačí pod dohledem, ale pokud tam není krytí IP2X, tak musí pod dozorem, což je případ třeba laboratoří, a pod napětím osoby seznámené pracovat nemohou. To znamená, že přímým dotyku s tou živou částí pracovat nemůžou. Takže to je závěr první části školení, tak ty, který mají paragraf 4, 5, a 11, tak jim děkuju za pozornost. Samozřejmě můžou se zúčastnit i dalšího druhé části a není to pro ně povinný.